O den později pořádala základní umělecká škola adventní koncert v kostele na nebezvětí Panny Marie Václava v Kraupech nad Vltavou. Základní umělecká škola tak zahájila novou tradici v pořádání adventních koncertů v Kraupském kostele. I zde se představili veřejnosti žáci hudebního oboru, převážně však oddělení pěveckého a techového. Několik písní a koled zaspíval pěvecký sbor školy, který vede paní Uhasová. Byl to současně žákovský a učitelský koncert a některé skladby zazněly z kůru. Jednotlivce při jejich vystoupení doprovázely varhany. Skladbami se představil i soubor Zobcových fléten Piskulín, který byl založen v září letošního roku panem učitelem Kombošem. Slavnostní nálada, vyzdobený kostel a dobrá akustika připravila všem přítomným pěkný kulturní zážitek.